My se nacházíme na německo-české hranici v blízkosti přechodu Rozvadov, což je u Přimdy, a toto vlastně bylo staré pohraniční pásmo, kde byl zakázán vstup pro normální smrtelníky a operovala zde pouze pohraniční stráž. A v současné době jsme u nivy potoka Kateřinského, která byla sice zregulovaná před mnoha desítkami let, ale v současné době se vrátila ke svému přírodnímu charakteru díky činnosti bobrů a záplav a v podstatě omezené průtočnosti celé té oblasti. Mokřadní biotopy nejenom, že chrání krajinu před náhlými záplavami, takové ty bouřky letní, to všechno pojme mokřad, ale v době, kdy je sucho, tak mokřad vydává zase tu vodu zpátky. Takže je to jakýsi regulátor povodňové aktivity nebo povodňových vln v české krajině a zároveň slouží jako místo pro závlahu a pro zadržování vody v krajině. Což je sice dnes populární, všichni o tom mluví, ale málo kdo o tom něco ví a hlavně málo kdo pro to něco dělá. Náš nadační fond je jakýmsi vyvrcholením naší letité snahy. My jsme v Plzni pracovali posledních 15 let na rozvoji mokřadních biotopů. Snažíme se biotopy znovu v krajině vytvářet a vracet je tam, kde dříve nebyly. Bohužel naše činnost byla velice amatérská, respektive neměla tak velký rozsah, o kterém jsme vždycky snili. A protože právě zde na Kateřinském potoce se nám v loňském roce podařilo koupit bez dotačních titulů za naše vlastní peníze zhruba 5 hektarů tohoto mokřadního biotopu a protože se naskytla možnost koupit dalších 8 hektarů tohoto biotopu, tak jsme přemluvili, přesvědčili naše kolegy a založili jsme právě nadační fond. A nadační fond slouží k ochraně mokřadních biotopů, ale i jiných přírodních biotopů. A kromě toho, že konzervujeme něco, co je již hotové, tak se zabýváme i výrobou nových. To znamená vracení té biodiverzity, mokřadní krajiny a v uvozovkách divoké české krajiny zpátky do naší české, bohužel v současné době vysušené a zemědělstvím poměrně potrápené krajiny. Naše plány jsou velkorysé, naše nejbližší plány jsou takové, že bychom chtěli získat další pozemky do našeho vlastnictví, protože samozřejmě s nadačním fondem jsme finančně relativně nezávislí a můžeme si dovolit nákup vhodného pozemku, což pro nás dřív, když jsme spoléhali pouze na ušetřené peníze z výplat, což není metafora, to skutečně tak bylo, tak jsme byli omezeni. Teď přeci jenom ten rozmach může být větší. Uvažujeme o pronájmu méně funkčního rybníku a přetvoření na mokřadní biotop, což by se velmi nabízelo, protože naše rybníky trpí přemírou ryb a když máte v rybníku mnoho ryb, tak tam v podstatě nic jiného nežije. Takže naším dalším nejbližším cílem je zisk rybníku, případně jeho pronájem, protože nákup je velice drahý, i pro nadační fond je to drahá záležitost, a odstranit ryby, připustit obojživelníky, mokřadní ptactvo a držet ten rybník pokud možno s čistou vodou. To je asi nejbližší náš cíl a samozřejmě péče o naše mokřady, kterých přibývá a ta péče je čím dál tím víc třeba.